ušní hygiena musí být, ano. Marfiček pečuje omerečka, Lafinka mu škodí. Mirečku, ty si neodpočineš. Ty tady máš takových nápadníků teď. No. Kluci, nechte ho chvilku odpočinout. Teď jsem napapal. Marfi. Marfičku, přestaň mu leštit pindíka. Nechte Mirečka teď na pokoji, jo? Děcka, pojďte domů. Honem. Koukáte jak na televizi. Ale kluci, nechte ho už ale odpočívat. Nechte Mirečka už spinkat, jo? No už ho nechte spinkat, Mirečka. Vy mu nedáte pokoj. Já vás zavřu, holky. Ale Mireček je pohodář a vy jste normálně v těrkoši, ale nechte ho chvíli bejt. No to je jako kdybych mluvila do dubu.